pokračuje ve směru Praha do nádraží. Přijíždí ke třetímu nástupišti. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou jíždí vlak. Ladies and gentlemen, the delayed International Express 144 will drop from the company Přeskyn Rádi from Chilean to Praha. Lucky Ambush is now arriving at platform 3. Please pay attention while the train is approaching.